Jako v tom životě slodí, vše krásné jednou pomene, aby udělalo prostor něčemu novému. Náš dnešní sváteční program věnovaný maminkám je u konce. Podle numerologické předpovědi je magický rok 2024 ve znamení úspěchu v osobním a pracovním životě, poznávání nových přátel, potenciálních partnerů, změny práce, podnikání, stěhování a cestování. Nic není nemožné. Radí nám uspořádat si myšlenky, cítit tradice a mít úctu k hodnotám. Pěstovat klid, duchovní vyzrálost, laskavost a najít v sobě rovnováhu mezi ideály a realitou. Děkujeme, že jste dnes přehlédli drobné chybičky, které se u programu vyskytly. A přejeme vám za všechny, kteří se podíleli na dnešním odpoledni, krásný a dlouhý den maminek. Závěrečné vystoupení si přebrali opět naše monteráčci, alias špioní, kteří jsou neustále někomu či něčemu na stopě. Zlatkovští špioni také něco hledají. A co to bude, to se nechte překvapit. Jen prosíme chvíli strpení, než se nám děti přelečou.